Ahoj, já jsem Souky. Se mě náhodou neznáte a mám takovýhle blog, myslím, krásný. Takový parsuju data dodavatelů. Konzultuju migraci do cloudu, což vás dneska bude zajímat hodně. A hlavně mě teda živí, že děláme e-shopy. A právě ty e-shopy jsme někdy před 3-4 rokama migrovali z klasických serverů do cloudu. Přitom jsme se vyšlapali spoustu slepých uliček. Já vám dneska ušetřím nějaký čas a ukážu vám, jak nad tím cloudem přemýšlet, čemu se třeba vyhnout. Snažil jsem se to udělat hodně obecně, takže v první půlce vám budu vysvětlovat spíš ten způsob myšlení, jak je potřeba s tím cloudem pracovat, protože jsou tam věci, které vás na local hostu nebo hostingu prostě nenapadnou, že je potřeba řešit. Vám to zkusím ukázat obecněji. Budu to ukazovat na Amazonu, ale platí to naprosto všude. Stejně tak, když teď v cloudu vůbec nejste, tak je dobrý některé věci zohlednit, protože můžete dopadnout jako my, že najednou přijde vánoční špička a za 2 týdny už musíte být v cloudu. Tak je docela dobrý, když se s tím počítá předem. Nejdřív dostanu z cesty dvě takové specifické AWS-kové věci. To je první fail. Zapněte si tu faktor. Protože Amazonní účty se kradou. A když vám ten účet někdo ukradne, tak je tam vaše kreditka. On spustí skript a během chvilky vám protočí z kreditky $1000. Takže dělat 5 sekund je dobře investovaný. A druhý malý fail. Když mi lidi chodí na konzultace, tak vždycky udělají to samý. Vy, když jdete do Amazonu, tak si musíte vybrat část světa, kde budete mít ty servery. Nejbližší je Frankfurt. Takže to působí logicky, že byste chtěli do Frankfurtu, ale potřeba si pamatovat, že Frankfurt neexistuje, zapomeňte vůbec, že jste o něm slyšeli a rovno běžte do Irska. Ten region ve Frankfurtu totiž dostává ty své služby se zpožděním, některý tam nejsou ani po roce a půl, to je strašně, strašně otravný. Takže běžte radši do Irska, který je jenom nějaký 6 milisekund dál, není to vůbec žádný rozdíl a budete daleko klidnější. Vlastně vždycky, když Amazon představí nějakou novinku, tak ji představí ve dvou amerických regionech a v Irsku. A pak to teprve čeká, než to dobu vládne těch ostatních. Takže zapomeňte, že existuje Frankfurt, Irsko je to, co chcete. Tak si musím přehodit. Tak, to bylo lepší. Tak teď, asi ten největší fail je vždycky návrh aplikace. Protože pokud nejste ještě někde v cloudu, tak se možná hned zeptám, kdo z vás tady je v nějakém cloudu, jednou jakým. Dobrý, už jsem psal, že to budou všichni, je to pětina. Když už máte to VPS, tak je vypadá zhruba takhle. Máte prostě to jedno svoje SSH, tam si nainstalujete PHP, databázy, třeba nějaký Redis a takhle s tím pracujete. A pak vám tady někdo přednáší, že ten cloud je to nejlepší, co můžete udělat, takže sednete domů, vezmete to, co máte, a přehodíte do toho cloudu. Tam si pořídíte tu VPS, přesunete to tam jednak jedný, co jste měli a je to paráda, protože najednou jste v cloudu a když je větší návštěvnost, tak prostě zvětšíte tu instanci, když je větší, tak to můžete zvětšit. Působíte jako strašně moderně, protože teď to máte pod kontrolou. No jenomže to není úplně to, co byste měli dělat. Nemůžete používat cloud jako dedikovaný server. Je to už špatný nápad hned ze spousty důvodů. To škálování, které jsem tady zmiňoval, že si přepnete na vyšší server, tak to vy sice můžete udělat, ale musíte dát na minutu až dvě ten server offline, než se to teda rebootuje, takže to není moc praktický. Navíc můžete škálovat jenom, co vám umožňuje ten skutečně fyzický stroj, takže končíte někde třeba na těch 32 GB RAM a tam máte smůlu. Taky pokud se tomu serveru něco stane, tak prostě konečná. Je těch důvodů spousta, ale ten nejvíc vysvětlitelný je cena. Takže tady srovnám s dedikovaným serverem v Německu u Hetznera, který vám velmi doporučuju, tak tam si můžete slušný dedikát pořídit za $160 na měsíc. Když vezmete tuhle konfiguraci a zkusíte víceméně to samé v Amazonu, tak vás to vyjde $13. A většina lidí na tomhle skončí, protože si to nahází do kalkulačky to, co měla doteď, vypadne nějaký takovýhle numero a řekne, to je drahý, to je ne. Tak já vám tady zkusím ukázat, že je potřeba právě dělat trošku jinak. Takže cloud není hosting, nečekejte od toho, že si tam nahrajete
svůj web, dostanete FTPko a tak, prostě neexistuje úplně něco jiného, je tak ten klikáč. Takže místo toho, abyste to vzali jednak jedný, tak vy tu aplikaci vezmete a rozsekáte ji na malý kousky. Tohle asi ještě v teorii znáte. Takže místo té jedné databáze vy si rozdělíte na malé databáze, které jsou replikované, takže do těch zapíšu, ono se to vchopí, píšu do tady tě, PHP, zase mi běží paralelně a mám tu nějaký prostor, abych tomu dál škálovat. Problém je, že když to takhle předěláte, tak už cítíte z toho, že to někde o ligu výš, akorát, že to pořád stojí těch 13 dolarů, že jste se vlastně sice pomohli technologicky, už to má lepší dostupnost, protože když tady ten PHPový server vypadne, tak se nic nestalo, takže pomohli jste si, ale asi to úplně nestojí za těch 11 dolarů navíc. Jenomže ve chvíli, kdy to máte takhle, tak vám to otevírá nové možnosti, co s tím můžete dělat. Můžete to škálovat, takže vy v 8 hodin večer, když je největší špička, tak vám to jde naplno a v 9 to hned začne vypínat. Takže tím, jak se ty servery vypínají, tak už jenom tímhle vy dokážete ušetřit zhruba strazit náklady zhruba na polovinu. V noci vám můžou běžet ty PHP 2, teta vás zase může zmenšit na menší, to všechno jde a strazí to ty náklady skutečně. Druhý trik, který jste vám odemkl tím, že jste tu aplikaci rozsekali na menší kousky, tak jsou spot instance. To je speciální vynález Amazonu, že vy si můžete zaplatit tu VPSku, platíte třeba dolar za hodinu za to, že běží a ona poběží non-stop. A nebo má spot instance a to Amazon prodává svou rezervní kapacitu. A on vám tu instanci dá za 20% ceny, takže třeba těch 20 centů. Ale s jedním výrazným mínusem a to, že tu instanci může kdykoliv vypnout a jenom vám dá 5 minut předem vědět. Pokud s tím nepočítáte, tak je to docela blbý, protože taková instance je vám k ničemu, ale pokud v té vaší aplikaci počítáte s tím, že to běží paralelně s více serverů a můžete to nepřijít, tak tohle můžete použít a hned si ty náklady dost výrazně srazíte. Takže z těch původních 1300 dolarů škálováním a s tím instancím to srazíte výrazně. Kromě toho Amazon vás bude hodně tlačit do toho, abyste si tu aplikaci optimalizovali. A to ze dvou stran. Jednak dostanete krásné metriky, takže my jsme tam třeba migrovali a až potom, co jsme tam migrovali a přešli jsme na to jejich MySQL, který mu bylo asi 40 různých grafů, tak jsem na to kouknul a říkám si, proč ten graf je mnohem větší než ostatní. A teď jsem zjistil, že stačilo změnit 4 řádky a najednou jsme potřebovali poloviční instanci. Takže on vám dá ty data, dáváme do kontextu a vy dokážete odhodnout, co máte optimalizovat. A co mi přijde důležitější, takže vám k tomu dá motivaci. Protože teď, když něco v té aplikaci optimalizujete, abyste ztratili 2 milisekundy, tak jako super, ale když vás za to nepochválí, kdo si všimne 2 milisekund, ale v tom Amazonu ty 2 milisekundy najednou můžou znamenat třeba 5 dolarů měsíčně. A to už je něco, co dokážete třeba i vysvětlit někde úroveň výš, protože jste ušetřili peníze a hráli jste si 2 milisekundy na dny. Takže když to srovnám znovu, tak vidíte, že už jsme se dostali na podobnou úroveň, něco tady školepně, jestli to vám spíš nevíde, buďme zase realistický. Ale stačí, že jenom trošku změníte, jak se s tou aplikací pracuje, odemkne vám tu ty možnosti, co můžete dělat, autoscaling spot instance, a hned už se dostáváte do řádů, které jsou realistický a můžete na tom skutečně něco plánovat. S tím původně, kdybyste přišli k nějakému šéfovi, tak se vám asi vysměje, ale tady už přijete a řeknete, stojí to víceméně stejně. Ale oproti tomu původnímu máme prakticky 100% dostupnost, protože nám to tady běží, všechno se replikuje a je to prostě tak, jak to dělají šikovní kluci na západě. Tak tím pokračuju ke čtvrtému failu, protože aby se tohle mohli udělat, tak to není zase tak jednoduché, jak to zní. Takový první, co vás asi napadne, tak když vám také běží aplikace z více strojů zároveň, tak vy ji úplně nemůžete vzít a tak ji tam přesunout. Když to uděláte třeba s PrestaShopem, tak vám prostě nebude fungovat. Protože většina aplikací, které ještě nevznikaly do té cloudu, tak počítala s tím, že když uživatel něco udělá, oni si uloží dočasný soubor a ten uživatel znova něco klikne, tak ten dočasný soubor tam pořád bude. A to tady vůbec není pravda, protože vám bude třeba ten uživatel procházet e-shopem a
vleze do kategorie, naše to z tohohle, vleze do tady produktu, bude z tohohle, vleze do prošíku a zase pracuje na tomhle serveru. A není to tak těžký vyřešit, ale musíte na to myslet, když už tu aplikaci navrhujete, že se nemůžete spolehnout na to, co máte lokálně na tom stroji. Co mi přijde jako výraznější větší fail je ovšem, když používáte starý PHP. Když jste, já doufám, že máte všichni upgradováno, ne? Když používáte PHP 5 a upgradujete na 7, tak to asi všichni znáte tyhle grafíky. A to aplikace vám to výrazně zrychlí a sníží vám to paměťové nároky. Když jste byli na dedikáči, tak jako hezký, máte výslovné kapacity, ale nebylo to až tak zásadní. Ale v tom cloudu vám to najednou odemkne strašně moc věcí, protože pokud ta vaše aplikace místo 4 GB RAM potřebuje jenom GB RAM, tak najednou můžete pracovat s menšíma instancema a můžete to právě snadno rozdělit tady do těch více serverů. Takže PHP 7 je naprosto zásadní věc, pokud cloud vůbec chcete řešit, jenom jak vydejdujete a jdete dál. My se nebudeme nic takového, že to všechno víte. To je, já většinu osobně kolem 12. v poledne, či pak jdu na oběd, ale tohle jsou konkrétně grafy z badů. Kdybyste, pokud ještě nemáte upgradováno, hledáte nějaký argumentace, jak byste to přesvědčili, tak si najděte jejich článek, jak upgradovali, je to plný takovýhle grafiků, tak je tam všichni, to ušetřilo milion dolarů, tak asi to se tak platí. Ale to tady bude povídat Honza, že jo? Tak zhruba. Tak chtěl vysvětlit trošku ten princip škálování. A proč je právě ta sedmička důležitá? Protože třeba takhle budete mít ty dvě instance a ty vám pojedou tak, že budou zatížený na 80%, takže budete nějaký skript bude mít nastaveno, že v ten moment vám přijde další server, protože je to nebezpečně vytížený. A tak on ho přidá. Tak padá, že to vytížený není, jenom teď je to zase málo vytížený. Takže zbytečně tady platíme výkon, který nám tady nic nedělá, takže bychom měli ten jeden server zase vypnout, což ten automat nejspíš udělá. A jsme tam, kde jsme byli, protože jsme zase vytížený prakticky na maximum. Takže cloud je strašně důležitý mít tu instanci, se kterou pracujete, co nejmenší. Já se tady ukazuju v rámce, samozřejmě to platí pro procesor, ale pokud tady mám 8 gigovou, dvě 8 gigový a místo toho budu mít 4 4 gigový, tak najednou to funguje mnohem líp, protože ve chvíli, kdy k těm 4 já přidám 5, tak to všude klesne jenom o trošku a já mám mnohem lepší ten krok, jak můžu škálovat. Takže pokud řešíte cloud, tak je tohle, myslím si, jedna z těch nejdůležitějších věcí, mít tu aplikaci tak optimální, aby dokázala běžet na co nejmenší instanci. V ideálním případě budete mít třeba jednogigový, nebo dokonce mají 256 megový nanoinstance a budete jich mít 50 a máte vymalováno, protože tohle vám krásně škáluje. Navíc to má vedlejší efekt, že pokud je nějaký problém, že třeba máte segfault v PHP, prostě tady ten server se zasekne, tak on vypadne, pod balancer ho odpojí a na pár vteřin to lidi zaregistrují, ty, kteří zrovna to načítali z něj. Akorát, že pokud je těch instancí 5, tak to znamená, že se to dotklo 20% lidí. Když máte těch instancí 10, tak to bude 10% lidí. Takže čím víc instancí, tím menší pravděpodobnost, nebo tím menší procento lidí to zasáhne. Takže chcete mít co nejmenší. Co nejmenší. S tím souvisí ale několik zrad, to nemusí být na první pohled vidět. Protože když máte takto ty malé instance a oni se škálují, tak tam se bude zcela běžně stávat, že ta instance se nastartuje v 7 večer, protože začíná špička a 9 večer se už zase vypne, takže má životnost 3 hodiny. A to je něco, co se normálně na hostingu neděje. Na hostingu děláte deploy nějaké verze aplikace, pak na týden odejdete a to prostě běží celý ten týden. Takže pokud tam byla nějaká cache, tak se prostě nakašovala za ten týden a po týdnu to běží už docela svěžně, protože všechno je z té cache. Cloudu vám tohle nebude úplně fungovat a vůbec tam nefungují takové ty triky, že třeba máte nějakou část šablony
která je strašně náročná. No, kývu balíte dvěma značkama na cache, tím je to vyřešený. Ten první chudák, který tu stránku navštívil, tak se to nakešovalo a pak se to vlastně nemusí řešit. Tak tady vůbec nefunguje, protože se může snadno stát, že ten první člověk může být zároveň poslední, který na tu instanci přijde, než ona zase umře. Takže se na to kešování nedá to být spolehnout. Takže můžete dělat to, že tu cache připravíte předem, když ta instance startuje. A nebo ještě líp, se vyhnete tomu, aby to vůbec bylo potřeba. Znamená, nebudete ten problém obcházet tím, že to začnete kešovat, jak se běžně řeší. A s tím souvisí ještě jeden problém, když jsem teď zmínil, že si tu cache můžete připravit, když ta instance startuje. Tak vy ale chcete, aby ta instance nastartovala co nejrychleji. Takže ta instance úplně nemůže udělat, že se spustí server a teď začne přepočívat cache stovek šablon a bude to počítat 10 minut a pak teprve začne přijímat nějakou návštěvnost. Protože v době, kdy on by se zapojil do toho procesu a začal přijímat ty návštěvníky, tak už by vlastně třeba ani nebyl potřeba, takže by zase na to skvělý klipnul a propálili jste výkony na tom, že jste si zahřívali cache. Takže ta rychlost initu je důležitá a cache musíte dělat opravdu chytře, nebo to s ní ještě zhoršíte. Tam může být taky jeden firma, který my jsme se nachytali, že ještě jedna se takhle startovala, tak ona právě musela vyklíčet spoustu věcí, takže měla zatížený procesor na 100%. A my jsme ten autoskénit měli nastavený, že vezme průměrný zatížený procesoru a podle toho spouští instance. Takže jako měli jsme trošku vyšší zátěž, tak se spustila nová instance, tím to zvedla ještě víc, tak se spustila další, tak jsem nastartoval 40 instancí naprosto zbytečně. Takže na to pozor, to je ne. Tohle asi znáte. Že když už teda řešíte, že budete mít vysoce dostupnou aplikaci a rozdělíte to všechno, všechno bude replikovaný, budete mít global lancery a tak, tak tam nesmíte mít jednu věc, která to zkazí. A třeba Redis, který bude jenom na jedné instanci, tak na tom je to krásně vidět, to se na ten návrh kouknete a hned vidíte, že tohle fail, protože když se tady něco rozbije, tak celá mašin struktura jde dolů, protože je to potřebovalo. Tak jako tady to vidíte, to vyřešíte hned. Dá to prostě replikovat a máte řešeno. U databáze je to taky poměrně jasný, že tenhle problém může vzniknout, takže tam to taky řešíte replikací. Případně Amazon má speciální službu Aurora, což je MySQL a Postgre kompatibilní databázový server, ale je mnohem chytřejší, že on když spadne, tak se dokáže sám obnovit třeba v jiném regionu, teda v jiné zóně v tom samém regionu. Takže se dokáže sám opravit s nějakým kratučkým výpadkem třeba minutu nebo dvě. Takže tam to můžete obejít tímhle. A to jsou pořád věci, které jsou na první pohled vidět a tak nějak tušit, že když máte jednu databázi, tak jste na ní asi závislí. Co už není tolik vidět, tak často se setkávám s tím, že lidi si takto udělají cloud a pak mají nějaký svůj starý server, na kterým mají řídící skript, třeba nějaký PHP si prostě naprogramovali vlastní autoscaling, protože chtěli to dělat líp, nebo jestli jsi tam domyslel nějaký nový pravidla. Že pak celá ta vaše infrastruktura je závislá na tomhle jednom stroji, že bude fungovat. Který ještě kolikrát ani není v cloudu a co se na něj může dělat. Takže to vy správně chcete řešit spíš tak, že buď používáte už přímo ty Amazonní služby, že Amazon má přímo na to klikátka, že si naklikáte, kdy se má přidat kolik serverů, co se má udělat potom. A v té chvíli, kdy to dělá Amazon, tak to není váš problém, že se na to můžete spolehnout. Protože kdyby to jemu to nefungovalo, tak mi spíš nebude fungovat ani nic jiného, už to nemusíte ani řešit. Že řídící stroj to je hodně častý. Pak taky deployment z GitHubu. Hodně lidí dělá, že má ten kód někde v GitHubu a když, když ten server startuje, tak se jenom dělá, naklonuje ten repozitář, nainstaluje to a spustí to aplikaci. Jenomže takhle se vám může stát, že večer popadne špička, povypíne se servery, přes noc tam jedou třeba dva malé serveříky. Ráno se to má startovat, ale GitHub zrovna 4 hodiny funguje, no tak nic nenastartuje. A vy máte smůlu, protože prostě se to závislí a nehnete se. Takže tady bych doporučil nespolíhat se na nic externího, protože většinou toho nemáte garantovaný žádný SLAčko. Daleko lepší je použít nějakou zase Amazonní službu. Amazon v tomhle hodně vychází stříc, takže už má těch služeb teď asi snad 60 nebo kolik a každá právě kopíruje nějaký takovýhle use case. Takže právě padal GitHub, tak udělal code commit, což je vlastně jenom úplně stupidní git hosting a nejjednodušší, že vy si nastavíte nějaký mirror, že děláte normálně s GitHubem
a jenom se to tady pobíruje do kodekomitu, který se můžete spolehnout, protože má garantovanou dostupnost. Amazon ho dokonce dával, myslím, zdarma, jenom aby právě se vyhnul tady těm problémům. Případně ještě lepší je, když máte přímo nějaký build server, Jenkins nebo cokoliv, a ta vaše aplikace se vybuilduje, pak se nahraje do strojky, takže zase úložiště Amazonu, který se můžete spolehnout, že bude fungovat vždycky. Poslední takový typický problém. Já jsem tady zmiňoval, že třeba PrestaShop nemůžete spustit takhle v cloudu, protože neumí běžet více instancí paralelně. A tak takový první krok, co byste třeba udělali, je, že prostě vezmete tu jednu instanci, nazdílíte jí disk a necháte ty ostatní to z toho načítat. Jenomže pak samozřejmě, když se tý něco stane, tak vám nefunguje ani žádná další. Takže tohle jako není úplně cesta, jde to s tím vyřešit možná na chvíli, ale samozřejmě tam si tušit, že to není správná cesta, jak se vydat. Netflix na tohle zavedl Chaos Monkey, nevím, jestli jste o ní slyšeli. A to je skript, který jim běží a každou hodinu vezme nějakou část infrastruktury, prostě nějaký server a prostě ho vypne a smaže. A všichni, kdo vyvíjí ten kód Netflixu, tak ví, že se tohle děje. A do té doby to bylo, že něco vyvíjeli a věděli, že to třeba má nějakou spolehlivost, ale že to je spíš teoretický. Tak ta hrozba je poměrně praktická. Takže oni cokoliv dělají, tak ví, že se nemůžu spolehnout na to, že na té instanci něco pořád poběží. Nebo že databáze poběží non-stop. Prostě cokoliv dělají, tak už počítají s tím, že je to nahraditelné. To si myslím, že je výborný přístup, i když třeba si tu Chaos Monkey nespustíte, protože je to jako extrém, až to děláte tímhle stylem. Protože ve chvíli, kdy ty instance jsou nahraditelné a kdy nikdo nepozná, že vezmete server a smažete ho, tak se vám tím právě otevírají ty nové možnosti, jako jsou ty spot instance, které vám může Amazon kdykoliv vypnout, tím ušetříte strašné peníze. Můžete pracovat se škálováním daleko agresivněji. To je si postup, jak byste měl krabat, je cloudu vyvíjet. Neochrém, že tady zmíním, minulý rok měl Netflix přednášku a říkali, že už to upgradeovali. A že mají teď chaos gorilu. A tady vypíná celý region. Takže prostě chaos gorila jde a třeba ve středu ve dvě odpoledne vypne východní pobřeží Spojených států, všechny servery, co tam mají, a mají takový grafík, kde sledují, jak se návštěvníci přelivají do těch dalších. Říkal, že to docela funguje a že to můžu doporučit. Mně to zapravilo rád skrutom, nejvící Amazon vypadl jeden region, to slyšel, Foursquare, Twitter, Instagram, ale Netflix fungoval. Přesně tak, někdy před půl roku to myslím bylo, a Amazon jako vypadal, tak Netflix jediný fungoval. Tak to je jako cesta, kterou se chcete vydat. Tak to jsem řešil spíš jako obecné věci, tak teď se koukneme konečně na něco, co je skutečně PHP-kový. A to není moc vidět. Tak máte třeba nějakou aplikaci, která je úplně primitivní, řekněme, že to je třeba nějaký blok, který má jenom 4 kontrolery, který dělají všechno to samý. Zkrátka to, co najdete v Quickstartu, tak to jenom vezmete. Vezmete formula užitýho do databáze a přesměrujete se na ten vytvořený nový objekt. Žádná zrada v tom kódu, prostě to, co máte v Quickstartu. Vy to změníte, přepnete, nahodíte do produkce, jste konečně v cloudu a za 5 minut máte v e-mailu screenshot. Protože v tom cloudu nejsou některé věci na první pohled vidět, že se můžou stát. Konkrétně tady, tady řádek, který udělá flash v doktríně, udělá commit a zapíše to do databáze. Teď on to zapíše do té master databáze a vy pokračujete dál a vy pošlete to návštěvníka na redirect a pokračuje někam jinam. Jenomže se zapsuje sice do master databáze, ale ta teď na pozadí musí volat ty svoje repliky a jim posílat ty změny, což nějakou chvíli trvá. Konkrétně u té Aurory, kterou jsem tady zmiňoval, tak ty tam mají hodně optimalizovaný, takže ta prodleva mezi masterem a replikou je zhruba 20 milisekund. Když máte klasický MySQL, tak to běžně lítá od těch 20 do vteřiny a nedá se to příliš spolehnout. U té Aurory, teď jsem vytáhnul náš graf, jak to máme, těch 20 milisekund je tam a děláte, co děláte, a to my s tím děláme věci.
Takže vy to do té databáze vložíte, toho zákazníka přesměrujete, ale když on podruhý načítá tu stránku, tak už je to normálně get, není důvod nic ukládat, takže to nenačítáte z master databáze, ale z té repliky. A teď je to závod, protože z masteru do repliky to trvá 20 milisekund. A teď vy tady máte nějakou latenci toho přesměrování, pak ten druhý request, pak než to propuklá tu aplikací. Přesně. To se stíhne. Pokud jste v Irsku, tak máte tu zásadu, že většinou svých 20 milisekund zabijete už tady. Takže je šance, že se to nestane. Konkrétně, pokud dobře počítám, tak tady ta část by musela být rychlejší než 8 milisekund, než se dostanete k tomu selectu. No a takhle jsme dva roky spokojeni byli v cloudu. A pak se něco optimalizovalo. Zkrátil jsem tady tu část. A najednou jsme měli úplně random chyby, protože jak jsem ukazoval, přes někdo uloží, přesměruje se a prvně do databáze jiný. A zkuste se takovou chybu najít, protože klient vám pošle tady to, ukáže vám screenshot, to kliknete, to funguje, zavřete ticket, pak napíše druhý klient, vy teda zjistíte, že možná to bude reálný problém. A pak se konečně dopracujete k tomu, že teda je to tahle latence mezi masterem a replikou. Máte několik řešení, jak se k tomu dá přistoupit. Můžete používat databázový cluster. Protože když máte ten master a repliku, tak on uloží, řekne, že je všechno v pohodě a pak teprve to posílá ty ostatní databázový servery. Proti tomu cluster ten funguje tak, že dokud to není všude, tak vám to nepotvrdí. Takže tam zaručená konzistence dat. Problém je, že to je strašně pomalý, nebo je to pomalejší, protože vy musíte čekat na všechny ty servery, než oni to zpracujou. A co je horší, tak když tam třeba ty další servery, tak je to ještě pomalejší, že musíte čekat i na ty. Takže vždycky vlastně ten data trvá tak dlouho, jak trvá tomu nejpomalejšímu serveru, který máte spuštěný. Takže je to řešení, když potřebuje banka škálovat svoji databázi, do které jenom zapisuje. Není to moc praktický pro, myslím si, většinou ostatních use caseů, kde to můžete prostě nějak obejít. Můžete vám prostě slít. Jako bylo by to vyřešený, když je to zavřené. Co mi přijde hezčí, tak, že můžete si dát do session jenom, že ten uživatel, když je přesměrovaný, tak příští načtení, že má nic masteru, tím máte taky problém řešený, že znovu se to nestane. My to třeba řešíme tak, že administrace e-shopu, která má vlastně minimum requestů, protože většina dá ten frontend, tak ji načítáme jenom z masteru a nemusíme se tím vůbec trápit. Tak jako, není to úplně řešení, ale spěchal jsem. Tak, dostal jsem se nakonec. Byl mi tam takový jednouky, který je dobrý zmínit. První je session autostart, na to si můžete v cloudu pěkně naběhnout, protože když máte na hostingu session, tak ji prostě nastartujete vždycky a není moc to moc dělat jinak, pokud máte méně jak 100 000 uživatelů denně. Ale v tom cloudu je problém, že tu session máte někde vždycky centrálně, takže máte třeba v Redisu. A teď pokud vy pro 98% návštěvníků nepotřebujete, tak úplně zbytečně zatěžujete ten Redis a musíte ho replikovat a je to pro vás drahý. Takže místo toho můžete hodinu věnovat tomu, aby ty sessiony byly lazy, aby se neinitovaly, dokud nejsou reálně potřeba a ušetřili jste si nějaké peníze. Další drobnost je, že v cloudu nebo minimálně v Amazonu je spousta různých storageů. Můžete si třeba připojit ten lokální fyzický disk, který to serveruje, používat ty síťové disky, ze kterých ty snad se standardně startují, nebo pak objektový úložiště, na který se dá odkazovat i přímo z web serveru, že mají svoji URL adresu. Nebo pak Glacier, který si můžete ukládat zálohy. Má spoustu storageů a každý ten storage má jiný pricing, jiný latence. Než v tom začnete něco dělat, tak doporučuji si tohle trošku prostudovat, protože můžete najednou vyřešit problémy, který jste věděli, že vy máte. Tím souvisí další bod, to je vymýšlení kola. Hodně lidí dělají, když přijdu do cloudu, že si tam nastartuju tu VPSku, jako C2 instanci, a tam si nainstalují to, co chtějí používat, třeba Rabbita, Redis nebo něco. Amazon už má prakticky na všechno službu a není vůbec důvod je nepoužívat.
na té službě má nějakou drobnou marži proti tomu, kdybyste si to udělali sami. Akorát, že už za vás vyřešil nějaké věci, které vy jste ani nevěděli, že máte řešit. A hlavně to optimalizoval a ještě k tomu máte grafíky, když něco nefunguje, můžete naklikat, že když Redis má moc velký zatížení, takže se má něco udělat. A všechny tyhle problémy najednou vyřešíte hrozně snadno, že Amazon s tím počítal a už tam máte jenom na to klikátka, nebo napíšete bez řádků v Lambdě a jste s ním hotový taky. Takže určitě doporučuji nehrát se hrdiny a prostě využít všechny ty služby, co má. Mně přijde, že z těch, co nabízí, tak jich používám třeba už 70%. V Amazonu taky platíte naprosto za všechno, co uděláte. Takže pokud třeba z té AWS S3 stahujete obrázek, tak platíte za to, že jste udělali request a za to, že tam ten obrázek předtím byl uložený a za ten traffic, který se použil na to, abyste ten obrázek přenesli. Na první pohled to vypadá děsivě, protože není možný spočítat, kolik budou vlastně vaše náklady, protože se počítá úplně všechno. Ale je to prostě fair pricing, jak ho mají udělaný. Pokud s tím má náklady Amazon, tak s tím máte náklady vy. Pokud pak koukáte na tu fakturu a nějaká položka tam vyčnívá, že máte třeba příliš vysokou, platíte třeba $15 za dotazování sekundy, tak to většinou znamená, že něco děláte blbě. Protože pokud platíte peníze za něco, co na první pohled nevypadá, že by mělo stát tolik peněz, tak to má většinou ten důvod, že máte dělat trošku jinak, až tam vymýšlíte něco, co byste neměli. A poslední, co tady zmíním, tak když ten cloud řešíte, tak nepracujete s podúčtem, na všechno tam budou nastavit podúčty. Je to hrozně dobrý naučit se na to hned základu. Mě jsem z toho trošku šok, když jsem něco řešil s Google Cloudem, kde jsem chtěl do BigQuery teda přidat oprávnění, aby ten uživatel mohl zapisovat do téhle jedné podtabulky v 8 večer a pouze v tomhle množství a zjistil jsem, že můžu dát oprávnění v BigQuery a tím to vlastně končí. U Amazonu můžete to oprávnění nadefinovat hrozně podrobně, má na to i klikátka a zase vám to trošku ten cloud zpřehlední a zabezpečí. Tak, abych to shrnul, co si tady z toho mýho povídání máte odníst, tak je ta chaos manký, že ideálně všechno můžete zahodit, že chcete mít co nejmenší instance a že máte být decentralizovaný a nebýt na něčem konkrétním závislý. Zramácí úkol, příště se vás vyzkouším, doporučuji kouknout se na videa z reInventu, to je konference, kterou má Amazon jednou ročně. Je to obrovská konference a protože tam jsou dobrý keynoty, tak tam je hodně vystupují vývojáři třeba z Netflixu a tak. A není to vůbec, že by se snažil prodávat ten cloud. Je to vyloženě, že tam přijde vlastně týpek z Netflixu a řekne, my jsme tady měli takový problém. A jsme ho takhle vyřešili. Bylo, že se tam pochlubili s tím svým řešením, takže to hodně zajímavý. Tak, to je ode mě všechno. Jestli se chcete něco zeptat, je tam reálně nějaká možnost, jak exportovat to na stavní instalaci, když bych to chtěl třeba hodit na druhý účet a rozjet tam úplně to stejný? Protože oni mají klikátka prakticky úplně na všechno, ale kdybych si ho představil, že bych to klikal slovo na jednom účtu, tak se stalo se zblázen. No, to je něco, co právě lidi na Amazonu řešili, protože tam je jeden use case, ten přenos mezi účty. A pak druhý, když se pracuje více regiony, když budu globální firma, budu v Irsku, v Ázii a v Americe, tak to nechci zase překlikávat. Takže tam je jeden přístup, že všechno, co jde udělat přes ty klikátka, tak to udělat přes API. Je má jako interní pravidlo, že nejdřív všechno musí fungovat v API, a pak teprve někdo může tu funkci zveřejnit. Takže vy si vždycky můžete udělat skripty, které jste takového udělat. Hlavně ale taková věta, kterou já rád používám v konzultacích, ale Amazon na to má službu. A říká tomu CloudFormation a tam vy si nadefinujete v JSONu nebo v YAMLu přímo, jak ta vaše infrastruktura vypadá, respektive její části. Tady si tam nadefinuješ, že třeba řekneme ty instance, tak řekneš, že máš instanci a ta je tohohle typu, má být v této dostupnostní zóně, má používat tyhle oprávnění a třeba si k ní má spustit ještě databáze. A to se tam nadefinuje, vyloženě je to config soubor, pak se jenom dá do té služby jako template, on to template vezme a zkontroluje, jestli ta instance už nahoru neběží. Pokud jo, tak změní parametry a pokud ne, tak ji prostě založí jako novou. Takže já už jsem se na to sám docela zvyknul třeba u Lambda funkcí, že mám takhle definovaný, že mám ten kód Lambda funkce, jako ty JavaScripty,
A taky tam ten jeden soubor přímo v tom repozitáři s ní, kde je ten konflikt, co ona potřebuje. Takže právě, když jsi tady zmiňoval ty jenom oprávnění, které si můžete podrobně nastavit, tak já si nastavím přímo v tady té šabloně. A pak, když dělám ten deploy, jenom to pushnu a dělám ten build, tak on vybuilduje tu funkci, zabalí do zipu a taky vezme tu šablonu, pošli do confirmation a se postará to, že je cestu k zipu té aplikace, že změní oprávnění, které já třeba teď potřebuji navíc. A tohle všechno ještě navíc zalokuje a je to takový krásný přehled, kde se zeleně vypisuje, co už je hotový, na čem to failnulo, když to failne, tak dělá rollback do té předchozí verze. Tohle mají krásné už vyřešení. Jenom pokud si tu dokumentaci otevřeš, tak to nejspíš asi zavřeš a otevřeš za dva roky, jak jsem dělal já, protože to na první pohled vypadá strašně složitě. Ale to není tím, že ten kód je taky složitý, no, že tam je milion možností, co se tam dá zapsat. Co jsi vzpomínal tu latenci mezi těmi datamazami, to jsem si musel pojít počuval, vlastně bylo tam nějaké řešení, nějaké musím to úplně v podstatě. Bylo tam všechno, že je fail a v podstatě... No, jako... Je to bylo tak jako v podstatě, jako to vyřejnější, jako nejrozumější. Jako mě přijdou v pohodě ty poslední dvě, protože tady je potřeba si hlavně uvědomit, že vy když máte tu, ten master a tu repliku, takže ta replika je v podstatě cache, že to není něco, z čeho bych chtěl počítat účetní data, je to prostě cache, abych ušetřil tomu masteru, protože další databáze se nedá úplně tak dobře škálovat, ty aurory to naštěstí docela jde. Ale pořád je to relační databáze, má to určitý omezení. Takže vlastně vždycky řešíme jenom nějaký obezličky. Pokud to chci pořádně, tak právě udělám ten cluster a mám to vyřešený, ale to sebou nese právě ty nevýhody. Takže každý to řešení je vlastně obezlička. Já jsem třeba i viděl, že existuje rozšíření do PHP, který dělá, že to prostě MySQL driver, akorát na úrovni PHP. A když posíláte dotazy, tak on to rozděluje a bere updaty, delety, posílá na master a selecty posílá na slave, nebo na tu repliku. To přijde dost šílený teda, nevím, kdo to používá, ale takhle bych to určitě nešel. A jako nejschudnější mi přijdu tady poslední dvě varianty. Buď si tu aplikaci už rozdělit tak, že to vůbec řešit nemusíte, a nebo to udělat třeba přes tu session, jenom si udělat nějaký trik na ten další request. Když jsem na to narazil, tak tady zmíním ještě jednu věc. Pokud pak řešíte, že budete fungovat mezi více regiony, co znamená v Irsku a v té Asii, pak tenhle problém bude daleko aktuálnější. Protože, že se vám stane tohle někde v tom Irsku, tak to je málo pravděpodobné. Těch 20 milisekund to vám chvíli bude trvat, než se dostane to tak rychlou aplikaci. Když pak máte Irsku a Asii, tak to není 20 milisekund, ale 700. A to už je daleko reálnější, že sami se nebo předběhnete. A tam se vlastně řeší ten samý problém, protože to řešení kvůli rychlosti světla prostě nevyřešíte nijak inteligentně, takže se to obchází. Třeba MailChimp to dělá tak, že když se tam k němu registrujete, tak on vezme tu vaši polohu, ze který jste se registrovali, a přidělí vás nějakým regionu. Protože když máte třeba ten API účet, tak už dáte URL, která je přímo třeba US4, a přímo vás takhle přidělí. A on pak tenhle problém najednou vůbec nemusí řešit, úplně ho vůbec šel. A nikdo nepoznal rozdíl. Že on má zcela oddělený aplikace v jednotlivých regionech, právě kvůli latenci, a nemusí se zatím vůbec zabývat, protože ten problém prostě obešel. Takže nejlepší řešení je neřešit to a pojít to. No. Vy jste tam říkal, že skladujete ty sessiony v Redisu a že je zase špatný ten Redisium 1 a je tím mikroskonovaný. Tak a že tady ty věci ohledně toho registration řeší vše session. Není problém, když jako přijde na jinou databázi, která se připojí na ten jiný Redis a vlastně ta session v novém Redisu ještě není a vlastně se přesně tady skončí na ten Redis? Ano, v teorii jo, protože v tom cloudu má latenci všechno. A ta latence je většinou malá, že se tě nemusíte zabývat, protože třeba do toho Redisu, když se používá ten Amazon, tak je tam garance, že to bude vždycky pod jednu milisekundu a reálně je to prostě nějaký zlomek milisekundy. Takže ten problém tam teoreticky je, ale v praxi se na to vlastně ani nenarazí. To znamená, že tím hodně optimalizuješ zase nějaký kompůsobek a někdy to víš. Ano, je důležitý včas zastavit s optimalizací. To byste si měli z toho dal míst. Když budeš používat ty Amazon služby, jak řešíš pak ten lokální vývoj, když třeba Revita nahradíš SMS, tak to si u sebe asi nevezedeš, že jo?
No, ku podivu jsem ještě nepotřeboval SPSko rozjíždět na lokal, ale to zase v tom způsobu vývoje. Ve chvíli, kdy s tím pracuješ, takže pracuješ v nějakým unit testu, který mu je jedno, že má SPSko, tak to nepotřebuješ testovat. Nebo? Někde ta testa musí, že jo? Jo. Na produkci. Takže si to deployneš nějak, jakoby stage nějaký na to, ale skvěl tam si to deprokliká, když si musíš ještě jako vydolo, že si to proklik, že už máš na tom dělat, co si to No, záleží jak co, my třeba když ty shopy vybíjíme, tak používáme tu produkční infrastrukturu části. Protože třeba to SPSK, tam to není vůbec žádný problém, protože SPSK je taková speciální služba, že to není jeden server, který vám někde běží, ale to prostě black box, do kterého vy posíláte zprávy a pak se to vyzvedáváte. A vůbec to tam běží zatím není důležitý. Nebo není to váš problém. Takže není problém mít pak lokálně jenom nějaký jenom účet, který má omezený oprávnění. A budete SPS používat taky, nebo bude používat třeba jenom u Rollfronty. Pokud se pak používá ten CloudFormation, jak jsem tady zmiňoval, tak jde krásně i udělat, že se vezme ta template, která se používá pro produkci, nějak se drobně udalí, ona i podporuje parametry a pak se používá pro vývojářské účty. Vidíte, že mají soukromý účet, on Amazon má i nějaký zdarma, a nebo jsem třeba viděl, že fungovali v Irsku, ale pak měli ještě americký účet, nebo kopii té struktury, infrastruktury v Americe a tak používali jenom ty testy. Tak to jde. Víte, že jsi říkal, že je hloupý, když se takéž předpočítá to na tom stroji, že potom ten náčet, když už který se musí kvítat znova. Když tak ještě specifická vlastně pro ten daný velký aplikace, protože prostě něco v latéčku a to rovnou tak ještě není pak lepší tu cache předpočítat před tím, než se nasadí nová verze a vlastně se distribuuje spočítaná binárka? Přesně tak, no. My to takhle děláme, že my na to narazili právě u šablon, protože máme Twigu a ten se ještě nějak proparsovává přes DOM a pak se to parsuje do PHP, trvá to dost dlouho a strašně jsme se na tohle naběhli. Jsme právě udělali přesně tohle, že když se udělá nová verze šablony a pušne se někam do repozitáře, tak se spustí build, který by byl vybrán ty cache, aby se to distribuovalo už takhle předpočítaný a ten problém najednou zmizel. A vedlejší efekt toho navíc je, že se to spočítá jenom jednou a nepočítá to každá instance zvlášť, takže vlastně to zase ušetřilo nějaký výkony, že to asi znamená. Ale ten problém to odstraní krásně, že předpočítávání je nejlepší řešení, a tohle si myslím. To bylo dopředu? Či tam je nějaká podpora nějakých kontejnerů, lebo když robím aplikaci, tak nechcem robit upgrade install a pak na PPT nějaký Docker file, nebo musím si to vyřešit svůj pomocně nějaký. Já jsem tady si nikdy nezmiňoval. Tam jsou v podstatě tři způsoby, jak se to dá dělat. Buď se to dělá pěkně na zelený louce, že si člověk zaplatí ty instance. Databázi já tak používám Amazon služby, ale třeba to samotný PHP, že si spustím tu čistou instanci a všechno si to řeším sám. Jo, tak to je ta nejnáročnější možnost, to používám třeba já, že člověk nad tím má kontrolu. A pak druhá možnost má službu, tuším, Beanstalk, a tam je to prostředí předefinované, takže je tam připravený PHP, a člověk si to napije jenom na GitHub a Amazon to vyřeší za něj. Nemám s tím moc zkušenosti a přijde mi, že tahle služba trošku zaostává za tím zbytkem, že když něco Amazon vymyslí, tak to jako všem dá k dispozici a pak třeba 3 měsíce, než to aktualizuje v této službě. A je to takový spíš, mi přišlo pro začátečníky, co nerozumí tomu zbytku a nechtějí se o to starat. A třetí možnost je pak ten Docker, s tím jsem začal pracovat až nedávno a tam konečně Amazon pro to udělal opravdu hezkou podporu, že opravdu se připraví Docker image, nastaví se pravidla, jak to Amazon má spouštět na těch instancích a on se o to postará. Je to takový hybrid, že já vlastně pořád spouštím ty instance, pořád si nastavím třeba autoscaling, aby ty servery spouštěl, ale pak mám vedle nastavený jenom, že mám nějaký kontejnery a že jich má být určitý počet a Amazon už se stará o to, aby běžely na těch instancích. Takže pak tam odpadá právě nějaká útruba těch instancí, protože spouštím v podstatě prázdný a nestarám se o ně, jenom to je železo, který si platím a Amazon se pak stará ten Docker, že na tom běží. Tam mimochodem ty principy, když jsem tady zmiňoval to co největší aplikaci, tak u toho Docker to pak platí ještě víc, protože tam to zase umožňuje dělat triky, že třeba, já jsem tady pořád ukazoval, že mám, dávno jsem to ukazoval, jo, že mám takhle stejný servery,
taky když máte ten Docker, tak najednou můžete dělat, že máte servery různých velikostí podle toho, který zrovna byl třeba nejlevnější na tom spotu. A Amazon se vám postará o to, že mezi to ty kontejnery rozdistribuje tak, aby to prostě všechno běželo a nebyl tam žádný nepoužitý výkon. A když to aplikace máte skutečně mrňavou, tak tohle najednou to pak dělat. Vidíš, že ten autoscaler to si musím naprogramovat tiež sám, že nějaký fuzilový kolat, je to právě? Myslím si, že drtivá většina lidí si vystačí s tím, co má přímo Amazon, protože on na všechno, co má. Na všechny ty služby existuje monitoring grafiky, co je vytížený, kolik bylo zápisů na disk, jaká byla latence toho disku, prostě na všechno má grafik. A já si můžu vzít nějakou metriku, že řeknu třeba zatížení procesoru, takový nejpřímo čařejší, a řeknu, vezmi zatížený procesor průměrný z tady té skupiny autoscalingu, a pokud je větší jak 80%, přidej jednu instanci. Dokonce tam jdou příklad kroky, že když najednou skokově vyskočí, takže má třeba rovnou dvě a že má třeba čekat 5 minut, než udělá něco dalšího. Jako hodně toho jde jenom naklikat přes to, co on nabízí. Až když člověk vymýšlí nějaké speciality, tak si třeba na to naprogramuje něco svýho. S tím, že může využít to, co už tam existuje a třeba dám tady udělám ten autoscaling na jednu službu, že používám ten Amazon a pak k tomu mám vedle Lambda funkci, která má asi třeba 50 řádků JavaScriptu, 38 závorky. A ta jenom vždycky každou minutu zkontroluje tu metriku a upraví nastavení toho defaultního autoscalingu. Takže já používám ten Amazon, protože na to si můžu spolehnout, ale pak tady tu Lambda vždycky jenom podle nějakých speciálních pravidel, že třeba je svátek nebo něco takového do toho zasáhnu. Mám krát nejmenší instance, což je nějaké těch 512 MB nebo jeden výdělat na ruky a běžím na tom nějaký Docker instance na takovou běžnou aplikaci, kolik se doporučuje, aby ten Docker jakoby obsadil ty ramky, kolik si bere ten Amazing Linux? Tam je to trošku ještě malinko jinak, protože ty úplně malinkatý instance Amazon vůbec ani nepovoluje pro používání z Dockera. Nebo aspoň ne pod tím manage, co dělá přímo Amazon, člověk si to asi může instalovat sám. A tady těch úplně malinkatých to prostě on sám nepodporuje. Tam bohužel ani moc nevím, jak tohle tam funguje. Tam to obecně funguje tak, že základní stavební prvek je ta EC2 instance. A většina služeb Amazoních je vlastně jenom ta EC2 instance, která má něco už připraveného a je třeba Blackbox. Třeba ta MySQL databáze je reálně EC2 instance, ke který ale člověk nemá přístup a používá na to MySQL. Vlastně to železo je ta EC2 instance. A u těch aplikací to pak funguje podobně, že on třeba má tu službu, která za člověka vyřeší ten deployment, PHP a to, že je tato PHP předinstalovaný. A Amazon si k tomu dá jenom nějakou marži, kolik on s tím má práce. Já mám pocit, že konkrétně tohle to má dokonce zdarma. U Dockeru je to určitě zdarma a ten člověk skutečně platí jenom to železo, který se spustilo, jako kdyby se spustil ručně. A že tam je nějaká chytrá logika, která to pak řídí, tak to prostě Amazon dává zdarma, než aby se to lidi paklali, tak on je radši, když lidi používají ten hardware. Vlastně tak platí prakticky ovšem. Amazon nemá nic, jako kupte 3 a dostanete jednu zdarma, nebo že by byl nějaký chyták, že se něco používá, nebo se na něčím ušetřit. Prostě vždycky, když to Amazon něco stojí navíc, tak to stojí něco navíc vás, když s tím má, když musel nejdřív vyvinout třeba tu databázi, jak byl správně nastavená, tak tam je prostě příplatek nějakých 3% proti tomu, kdyby se to člověk udělal sám. Myslím si, že prakticky vždycky se to vyplatí vzít od něj, pokud člověk nepřeje něco, co on neumí, no, to už pak máte smůlu. Jak se třeba v tomhle škálování si prostě představit, co znamená ta mrňavá aplikace? Jo, já jsem říkal mrňavá, abychom se rozuměli, tak myslím jako málo náročná. Může mít třeba 2 GB, i když taky bych to asi nedoporučoval, ale tam hlavně na tu náročnost. To rozsekání může pomoct a
vyřeší to i jeden hezký problém, protože když se to takhle škáluje, tak vy buď můžete škálovat celou tu vaši aplikaci, anebo ještě mnohem lepší je, když máte rozdělené podobné části. Takže my třeba máme ty e-shopy a tam nejvíc procesorů spotřebuje, když se generují miniatury obrázků. Protože kvůli responsivním webům a různým kompresím k jednom obrázku potřebujeme generovat asi 120. Takže to vytvářelo strašnou zátěž na ty servery. Takže jsme to právě oddělili, že to má vlastní službu, vlastní Docker image, respektive jsme to hodili do Lambdy, ale to je zase na jindy. A pak to můžete i daleko kontrolovat, protože zase to máte oddělenou metriku, můžete sledovat, jak moc, jakou část tam skutečně spotřebovává tady ten, to vytváření obrázků a jak moc ten zbytek. A pak víte, že máte rozdělené obrázky a ne ten zbytek. Že pokud máte nějakou takovouhle jasnou část aplikace, kterou dává smysl rozdělit, bych ji rozdělil. Zase, ale bych to nepřeháněl, protože nějaká režie s tím asi bude, takže si to rozsekáte na tisíc malých mikroservis, tak jste si možná vytvořili nový problém k řešení jiného. Takže tam, kde to dává smysl, určitě bych to rozdělil, ale opatrně. Řeší nějak cloud napadání webu ve vztahu k vytváření nových instancí, protože my třeba na VPSku máme často velkou zátěž od třeba nějakých robotů z Číny a takhle. Aby se nestartovalo zbytečně nový. Tam je dobrý, že ty roboti naštěstí většinou nemají výdrž, takže ono třeba to začne škálovat a hned to zase přestane. Ale Amazon, pokud používáte zase přímo jeho load balancera, nevymýšlíte kolo, tak už na to má automatický filtry. Že pokud je to evidentně nějaký bordel, tak to filtruje rovnou. A dají se tam nastavit i pravidla, třeba jako rate limiting a takové věci. A pak tam je to nějak spoplatnění, že člověk zaplatí třeba dolar měsíčně za to, že má rate limiting, nebo další dolar měsíčně za to, že to filtruje podezřelý query, který vypadá jako nějaká injection nebo něco. A to má zase klikátka. Já jsem zapomněl, že jsem odpovídal. jo, to škálování. No a třeba starý load balancer, že on má ty dvě verze, to řešil tak, že pokud začaly přicházet požadavky z jedné adresy, tak on je házel všechny na jeden server. Což bylo jako zajímavý šalomounský řešení, protože on místo, aby distribuoval a zatížil všechny ty instance, tak on je začal zahrát ten jeden. Takže on se přetížil a třeba spadnul. Ale ten zbytek náštěvností to nepoznal. Takže to zajímavým způsobem řešilo i tak jako primitivně DDoS, nebo respektive DOS. Protože když si někdo napsal skriptík a začal vám spamovat ten server, tak byl nadšený, že to vidí offline a on jako byl offline to 5% vaší infrastruktury a on byl spokojený. Ale to bylo takový zvláštní řešení. Ten nový load balancer, který tam teď mají, tak to řešení inteligentně a ten už skutečně dělá rate limiting a takové věci. Krom toho taky už mají přímo integrovanou ochranu na DDoS, takže říkali, že 98% útoků to odrazí. Tak asi dobrý, my jsme s ním neměli problém za to dobu, co tam jsme. Počuji si to o té ceně, ty jako máš vysokým fakturám, je to dobré, tady jde o tom, že nějaký líder z developmentu, když jsem viděl ty faktury z Amazonu a že vidím, že tu podpovídatel za escrowku, tak to je naša priorita teda. Jako myslíš, že když tam je nějaký uživatel no, podřízený? Já jsem pan člověk, takže já vidím stejně, ale já vlastně ani nevím, jak to tam je, ale Amazon... Povedme v kontextu, že nějaká firma chce prejít na cloud řešení a tyhle roky nějaké doporučení na to. A ty to myslíš jako ukázku pro někoho novýho, anebo když tomu kladu už jsem, tak jak mám sledovat se? To je ten zavedený tým. Takže já nevím, jsme rohlík CZ a jdeme do Amazonu a teraz ten manažer té faktury neukáže s tím developerem a jak jich zdrbe. Tak, to tady musí. On konkrétně tady chodí nějaký faktury, ale přímo v té konzoli Amazonu to jde rozkliknout a je to tam krásně rozebraný. A má tam připravené grafíky, že já tam třeba vždycky si to vezmu graf a dělám si to po službách a po dnech a vidím, že třeba ta databáze tam nějak vyskočila, tak koukám, co se stalo. Nevím moc, jak je to s nastavením přístupu, ale myslím si, že je hodně důležité, aby v té firmě to bylo dohodnuté, že k tomu musí mít ty lidi přístup, protože nemůžu dělat efektivní aplikaci, když nevědí, jestli to je efektivní.
Kromě toho zase Amazon má apička různý výstupy do jeho analytiky, takže přímo s tím počítá, že ty vývojáři se s tím hrajou a sledují ty změny. Dokonce tam jde dělat, že třeba ty instance jdou různě tagovat, nebo ty různý zdroje, a pak ty náklady jdou vypsat podle tady těch tagů. Takže když se třeba dělá více projektů pod tím jedním účtem, tak se ten otaguje a pak je to rozpalí na tom výpisu, že člověk přesně ví, která část toho, který tým třeba způsobil ty nový náklady. Jak složité je zmigrovat na cloud od jiného poskytovatele? Jako mezi cloudy? Třeba se mají tu na Microsoftu nebo Google. Myslím si, že bude to... Já používám primárně ten Amazon, takže nevím, do detailu to funguje jinde, ale mám z toho takový dojem, že jednodušší asi migrovat na Amazon než z Amazonu, protože Amazon tam má mraky těch služeb, na který si člověk hrozně rychle zvykne a pak bude asi náročnější spouštět i jinde. Takže jako určitě to nějak jde. Viděl jsem vlastně časou články různých velkých firm, co právě vždycky prohlásí, že Amazon je to nejhorší, migrovali jsme na Google, pak jiná firma, Google je to nejhorší, migrovali jsme na Amazon. Že evidentně to jde, ale myslím si, že to bude problém hlavně u těch speciálních služeb, které prostě jinde nejsou. Protože třeba Google má, nevím, jestli třeba 6-8 tady těch základních služeb, pro jako story, čtetebáze, výpočet, že Amazon jich má třeba 60. A opravdu hodně specifické služby, které řeší jenom jednu drobnost, ale už přijímá to zase nějaký vývoj. Takže člověk se na to hodně rychle zvykne, napojí se na tohle všechno a pak ta migrace asi by nebyla úplně jednoduchá. Na druhou stranu osobně k tomu nemám nejmenší důvod. Člověk se na to právě zvykne, jak to strašně pohodlný. Jak vám to vychází cenově, teď a předtím? Když jsme tam migrovali, tak my jsme šli právě od Hetsmera, že jsme měli víc těch dedikovaných serverů a přešli jsme do Amazonu a přenesli jsme to víceméně jednak jedný. Tak nás to stálo zhruba nějaký 8-násobek. A pak jsme to teda optimalizovali, začali jsme dělat to, co jsem vám tady ukazoval, protože takové ty věci jsou vám prostě jasný, když vám někdo vysvětluje, ale nejvíc děláte. A tak jsme to srazili a myslím si, že dneska jsme na podobné úrovni, jako jsme byli u toho Hetzneru, s tím rozdílem, že dneska máme třeba 8x větší návštěvnost a ta služba je úplně nikde jinde, než byla předtím, protože ty dedikované servery jsou něco jiného, než když máte prostě několik úrovní ochrany před DDoSem, když máte všechno replikovaný. Ale ten vývoj nám to hrozně posunul dopředu. Co ale často v těchto srovnáních nezazní a co si myslím, že je hodně důležitý. Takže vždycky se porovnává, kolik stojí ten server a kolik stojí třeba běh těch instancí. Ale u nás třeba největší rozdíl, který jsem zaznamenal, jak jsme přešli, byl v tom, že když jsme měli ty servery, tak jsme měli prostě člověka, který se staral o ty servery. Pak jsme přešli do cloudu a už jsme ho nepotřebovali. Takže jsme jako ušetřili. Má se dobře. Takže třeba pro mě osobně největší přínos potom, když jsme přešli do cloudu, bylo, že mě se daleko líp spalo, protože člověk už nemusí mraky věcí řešit. Když se tady něco rozbije, tak se to samo opraví. A já si za 3 dny kouknu, proč se to teda rozbilo. Ale nikdo nepozná, že se něco stalo. No ale tak to má ideálně fungovat, protože když jsme byli na těch serverech, tak já měl prostě nastavených 30 různých alertů, které mi poslali e-maily nebo SMSky podle vážnosti. Teď nemám ani jeden, protože k tomu není vůbec žádný důvod. Prostě všechno, co tam je, tak když se něco může stát, tak tam je rovnou nastavený proces, aby se to samo opravilo. A buď tak, že je prostě nastavený nějaký pravidlo třeba v autoscalingu, anebo ještě líp už přijde ten návrh aplikace s tím počítá, aby to jako opravovalo samo, aby to pravidlo nahradilo. Tak jsem zmiňoval to Chaos Monkey, tak to je nejpodstatnější a z toho pak má člověk klidnější spadní. Rozdělal se vám někdy aplikaci do databáze? Spoustakrát, ale právě když se používá ta Amazoní, tak ona když se rozbije, tak on vezme ty requesty ostatní, nasměruje na ty nerozbitý, to rozbitou opraví a pak je vrátí. A to trvá třeba minutu. Takže se to zase samo opraví. To je to samo opraví. Ono se to samo rozbilo, jak se samo opraví, to už je jako ideální stát. Tak to funguje aspoň od té Aurory, protože třeba ta naše databáze má dneska už třeba 250 GB ze středního boku a když jsme měli ještě MySQL a chtěli jsme vytvořit repliku, nebo bylo potřeba se restartovat, tak to trvalo hodiny, třeba vytvoření repliky trvalo 12 hodin a víc. A v té Auroře, kterou udělal třeba Amazon, protože tomu cloudu rozumí, tak vytvoření ty repliky trvá minutu. Takže pak s tím udělat takové věci jako škálování, anebo právě, když se ta replikace rozbije, nebo se něco stane v té instanci, tak oni vezme, zahodí a
spustí jinou. A ta jiná instance dokonce už jede rovnou se zaběhnutou cache. Kterou má u MySQL, když se vypne, tak přijde o cache, když nastartuje, tak je zatížený 3 hodiny na 100%, protože všechno musí na cache. A ty autory ne, tam je to všechno připravené, že s tím už počítá. Takže samo se rozbol, samo se opraví. Když je to cluster, tak jsou to prostě servery, které jsou spolu spojený a tam i selecty fungují tak, že já selektuju a musím mi to potvrdit všichni a pak teprve mi to vrátí ty výsledky. Tam prostě naprosto zaručená ta konzistence dat. Takže to v tom režimu master replika, což bude snad všude, kde s tím budete pracovat, tak se to s tímhle moc netrápí. Prostě sem se to zapsalo a tohle jsou ty data, které jsou důležitý v tom masteru. Takže pak se to přenáší do těch replik a když je tam nějaký problém, tak buď ho dokáže nějak opravit, ta Aurora to má nějaký chytrý mechanismy, jsou o tom právě videa na YouTube, jak jsem tam ukazoval, 3hodinová přednáška o tom, jak se dělají zámky. Moc zábavný. A on se ti právě netrápí, prostě pokud tady něco selže, tak buď to opraví, anebo tu repliku rovnou zahodí a vytvoří úplně čistou novou. Ten to jako úplně neopravuje vždycky. Tím, že ji dokáže nastartovat, aniž by ztratil tu cache a dokáže nastartovat rychle, než by to opravil, tak to prostě zahodí a to nastartuje. No konkrétně u té Aurory je to ještě jako složitější, že ty normálně startují MySQL server, tak je to prostě server, který nastartuje, má v sobě nějaký disk, tam je ta databáze a běží to prostě tak, jak na VPS. A ta Aurora funguje tak, že ona nastartuje a je na tom serveru jenom ta aplikace a ty data jsou uložené někde magicky v cloudu. Takže to pak umožňuje, když jsem tady zmínil, že replika nastartuje rychle, že on právě nastartuje repliku a se připojí do těch dat, které jsou, mají ty cache a mají všechno. Že proto tam všechno rychlejší. A oni právě ten problém s tímhle úplně obešli, protože když je něco v ní zahodě, spustí novou a ona vlastně pokračuje jako nová, nikdo nepozná rozdíl. Jo, no, s tímhle mi se třeba jako hodně zápasil u e-shopu, že když to zopakuju, že většina requestů je krátkých, protože načti se z nás, teda ukáž do těla zboží a pak přijde export do Heuréky, kde je potřeba vyexportovat 300 000 produktů. Tak tam právě ten problém, že tam máte jeden request, který vybočuje. Je to, že je to různě. Je třeba možný mít těch instancí víc. Že, no, to musím být správně, že budu mít tady ty, které běží normálně a pak budu mít jednu větší a můžu si tam udělat nějaký routing, který to podle toho přehodí. Konkrétně to jde krásně řešit s těma kontejnerama. Pokud tam budu být ten docker a budu používat ten Amazon Load Balancer, tak jemu jde přímo nastavit, aby podle URL nebo podle prostě nějakého prefixu směřoval ty requesty. Je možný mu říct, že když ta adresa začíná mít něco, takže to má směřovat na konkrétní kontejner a pak je zase nastaveno, že docker má spouštět kontejner na nějaký silnější instanci. A budu mít prostě tady připravený kontejner pro něj a když přijde ten request, tak on má směruje tam, kam má. Úplně lepší je to vyřešit tak, aby to nepotřebovalo tolik dat. My jsme to právě třeba vyřešili tak, že jsme měli importy od dodavatelů, který nám vytvářel třeba 80-90% zátěže, tak jsem si na to udělal službu sám, když ji nabízel Amazon. A kde jsem si udělal jako preprocessing,
vlastně i mimo cloud, abych pak už s tím mohl pracovat efektivně, něco zpracovat, třeba jenom změny. Já jsem se ten problém trošku obešel z druhé strany. Ale jde to takhle směřovat. Tam je to určitě správný přístup. Tam pokud musím odpovědět ne, že mi přijde nějaký request a já prostě musím odpovědět třeba s tím exportem, tak třeba exportem dostupnosti, který se nesmí cacheovat, tak tam jako není na výběr, musím se nějak vyřešit. Pokud já to dokážu dělat předem, tak tam ideální postup je právě udělat si nějakou frontu v Expressu, tak já mám zastavit, kam se jenom pošle ten job a zase nějaký instance, třeba úplně mimo ty moje klasický frontendový, si to pravidelně stahují a zpracovávají tyhle joby. To je takový jako správný cloudový postup. Já trošku natakujem. Dobrý. Ještě někdo? Ano, přesně tak. Kdo neznáte Ondu, tak to je amazonní služba, která, myslím, tady zmínil už asi 10krát, že vám řekl, co to je, co pokud byste tak znali. Ale je to amazonní služba, kam vy vlastně nahrajete jenom kód, nějaký Node.js, a neřešíte vůbec žádné instance, žádné škálování, nic. Je pak prostě jenom voláte tu funkci, třeba přes nějakou URL, a jenom ji zavoláte, Amazon to spustí a vrátí výsledek. A o tom, jestli ji spustíte jednou týdně, nebo ji spouštíte tisíckrát za hodinu, to je úplně jedno. Prostě vždycky platíte jenom za ten procesorový čas a ten počet spuštění. Takže my jsme tam třeba přesouvali to vytváření obrázků, který nám zatěžovaly ty servery, a byl u mě právě problém, že přišla Heureka, nastavovala si obrázky, my jsme potřebovali najednou na to 10 serverů, aby je vytvořila, aby vytvořili ty obrázky, ale pak za půl hodinu už nebyly potřeba další dva dny. Takže to pro nás bylo strašně drahý, tak jsme to migrovali do té Lambdy, která funguje jenom, když ji skutečně zavoláte. A pak místo, aby nás to stálo 500 dolarů měsíčně, dejte vytváření obrázků, tak se to teď platíme dolar na půl. Takže to bylo docela dobrý. To můžu poručit. Tu Lambdou se hodně těch problémů dá vyřešit. Už jsem vás vyčerpal? Kdybych si měl vybrat, kam se přesunu z nějaký VPS, kdy se to bude Amazon nebo Azure, tak by si bral Amazon. Já bych si bral ten Amazon, protože tam už můžu kam sáhnout, ale tam záleží na tom, co chceš dělat, protože Azure... každý ten cloud to vzal za trošku jiný konec. Amazon je vyloženě vývojářský. To jsou nerdy od začátku do konce, i když jim píšete na podporu, tak to kolikrát prostě s nějakým vývojářem, co to skutečně programoval. A to, co on nabízí, jsou stavební bloky. Prostě má těch 60 služeb a jsou drobní a člověk je řetězí za sebe a dokáže s tím vyřešit konkrétní problém. Že ty služby vznikly na základě toho, že jim to furt někdo psal na podporu, jak to má vyřešit, tak on to vždycky udělali službu. To není hrozně vidět, když se s tím pracuje. Ten Azure mi zase přijde hrozně zajímavý v tom, že on má těch služeb méně, ale šel hodně do hloubky. Takže má třeba asi nejlepší službu na různé predikce, deep learning a takové věci. Má krásně připravený. Stejně tak třeba má full text, který umí všechny jazyky. V Amazonu je připravený Elasticsearch, kde je těch defaultních asi 12 jazyků. Ale Microsoft má nějaký vlastní, který používá pro Bing a je prostě mnohem lepší. Takže on má tyhle konkrétní služby, které jsou hodně, hodně propracované. Ale zase mu některý si chybí, že není zase tak vývojářský. Já jsem tam teda padl na tom, když jsem se snažil zapnout databázy a po hodině se mi to nepodařilo, tak jsem radši famozně spíš ty Microsoftské databázy. Ale jako některé konkrétní služby bych využil i tam, třeba s tím Futextem, to teď konkrétně řešíme, že bychom možná Futext přesunuli do toho Microsoftského, protože oni jsou všichni stejně firskou, takže ta latence tam není a není to problém ani takhle kombinovat. Ale pokud bych přesouval VPSku, možná bych šel spíš do toho Amazonu, protože tam je to takový přímočařejší a dělaný na Linux. Microsoft ten Linux taky umí, nemá s tím žádný problém, ale tady je s tím prostě od začátku počítáno, že člověk dělá na Linuxu. Máte server na Linuxu. Jo, já jsem se chtěl